Vítám vás na této stránce. Jmenuji se Jiří Majkus a s velkou radostí a vděčností vám představuji program vedených meditací pro harmonizaci čaker našich energetických center. Čakry jsou energetická centra, která reprezentují, zastupují a ovlivňují určitou oblast našeho vědomí. To, v jakém jsou stavu a jak pracují, zásadním způsobem ovlivňuje dané oblasti života, které čakry reprezentují. Čakra je místo, kde se střetává materiální svět s tím éterickým. Je to místo, kudma se projevuje naše duše. A v tomto meditačním programu půjdeme do hloubky, do jádra, do té příčiny, která ovlivňuje tím zásadním způsobem naši danou oblast v našem vnějším životě. Pomocí síly vizualizace, síly vibrace, zvuku a posvátných manter. Je to nejefektivnější způsob, jak změnit příčinu toho, co nám nefunguje v našem vnějším světě. To, co nám brání žít život takový, jaký si přejeme, a život, kdy máme projevený náš plný potenciál, jsou určité překážky a vnitřní bloky. A v tomto programu půjdeme do hloubky a budeme pracovat s těmito překážky a bloky, abychom je odstranili na té nejhlubší úrovni, na úrovni vibrace. Všechny meditace si potom budete moct pouštět na denní bázi, tak jak budete potřebovat. Tak jak budete potřebovat třeba ovlivnit určitou oblast života, tak budete vědět, která vedená meditace, která čakra vám s tím může pomoct. A v bonusové části také najdete vedené meditace, které se hodí pro určité příležitosti. Více se o tomto programu dočtete na této stránce, co všechno vás čeká, a já se na vás těším na druhé straně u prvního videa a u první vedené meditace.